loupežníci ne, takže loupežníci to jsou páni vždy a jenom na šukání. Natáčím škám. Natočíme si pěušink. Tady, víš takhle. Sorry, jak mám jít? Takhle. Jdem? Natočím. Ale to tak nejde. Nohy. Chci tam vidět ty? Tak se kouknem. Zvuk, je tam slyšet. No až na netu. To mě to můžeš poslat. Já to dám na YouTube. Hej, já ti budu točit nohy. Auto jde. Stojí. Stojí, můj ježiš, tvrdne. Říkám, jak to byla v tom scary movie. Říkám. Zlá. Matka. Piča. Anička. Karina. Proč já jdu s bříšunkánem? Loupežníci z profese. Vidinkala Budhy. No ty vidinkej a dinkej. Ty jsi ho vidinkala, debilku. Ale ty taky, jak jsi mě ptala, vidinkala jsem Budhy. Kdy? Otočinkaj se. Ale dívole. Vole, teď jsem tě nenatáčela. Promiň, ještě jednou to udělám. Okolní svět. Loupežníci z povolání. Tyhle to nikomu neposílej. To nevíme mě. Pojď takhle. Já natáčím, ne? Nepodíš si na ruku. Ten ksít, vole. Neutíkej mi, starý! Já nestíhám! Rozbil se mi telefon. Výkunačku. Mám růžovou simku, hej. Držu ho. Kurva. Děvko. Mrtko. Píčo. Prošukaná lízaná píčo. Vyjebaná čupka. Takový striptease. Hej, mi k sobě úplně týká black and white. Černá a bílá podprsenka, dívej. A bílá. Už tam byla, Nebílá. jede auto, debile. Auto. Kickbox. Kung fu. Kung pao. Judo. Žádný hmat. Jak si to zmačkává, aby měla větší kozy. Držu, vole. No ty píči. Jdu píči, píčo. Konec. The end. The end.